Majdo? Nazdar, koukej, co tu mám. Pojď. Počkej, už tady. Hele. No pojď. Počkej, dej to dál, ať se plazí, víš? No pojď. A už jí má. Magdi, ty už se takhle umíš plazit, jo. Karmi, ty už takhle umíš se plazit. Pojď, hele, pojď, ještě pojď, koukej, pojď tady, pojď. Neumí to. Koukejte těla. Koukej. Koukejte těla. No pojď. Koukej. Já to vidím, no. Koukej. Já to vidím. No, neuší máš skoro. No jo, leze viď. Ta je šikovná, už takhle leze. A už jí má.